In this video, you will see part of an online lesson where I prepare students for the Czech A2 exam for permanent residence. If you want to see the whole lesson or if you want to participate in it, check out patreon.com/autentická čeština. Utpál, zkusíme. Zkusíme bydlení. Ano, Kde bydlíte? bydlím ve Praha 6. Dobře. A jak daleko od vašeho domu máte park? Mám jednou parku blízko, to je 5 minut pěšky. 5 minut pěšky, super. A kolik místností má váš byt nebo dům? Byt, asi. Bydlíte v domě nebo v bytě? Bydlím v bytě. No. A kolik místností nebo kolik pokojů má váš byt? Mám 1 plus 1 kaka. 1 plus 1. 1 plus 1 kaka. Tak. A kde trávíte v doma nejvíc času? V jakém pokoji nebo na jakém místě doma trávíte nejvíc času? Co znamená? Trávit čas znamená být někde, spend time. Tak kde v bytě trávíte nejvíc času? Jestli v bývacím pokoji, v ložnici, možná... Ano, trávím času v lednici. Nejvíc času trávím v ložnici. Ano. Jo, nejvíc času trávím v ložnici. Bavíte se se svými sousedy? Nebo znáte svoje sousedy, ano? Ano, bavím mě. Bavím se svými sousedy. A jak daleko od domu je nejbližší lékař? Nejbližší lékař je neblízko, to je 10 minut autobusem. 10 minut autobusem. Super. A ještě, jak daleko máte tramvajovou zastávku? Nemám blízko tramvaj zastávku. Máme autobusem zastávku blízko, to je 5 minut pěšky. Blízko tramvaj zastávku je 10 minut autobusem. 10 minut autobusem na tramvaj. Na tramvaj. Super, díky. Tak Rajarši, zkusíme volný čas. Okay. Tak jaké máte koníčky? Mám rád, poslouchám hudbu. Poslouchám hudbu, super. Poslouchám hudbu, hráli fotbal. Dívám se na filmy. Super, dívám se na filmy, hraju fotbal. A jaké filmy máte rád? Mám rád akční filmy, akční český filmy. Super. A kdy jste byl naposledy v kině? Naposledy kině minulý týden divadlo Kino Aero. Kino Aero. Díval se český filmy. Díval jsem se na české filmy. Díval jsem se na české. Super. A
Jak daleko od domu máte nejbližší kino? Um, Kino ne blízko. Je daleko? Jedu autobusem 10 minut. Super, super. A ještě mi řekněte, s kým chodíte do kina? S kým do kina se kamarády? Aha, chodím do kina s kamarády. Dobře? Chodím do kina s kamarády. Super. A co děláte, když je venku špatné počasí? Co děláte? Mám rád tu knihu ve domu. Čtu knihu doma, ano. Čtu knihu doma a varím indické jídlo. Super, super. A co děláte, když je venku hezké počasí? Co děláte hezké počasí? Jedu do parku, starský výdeč, atmosféra i hraju fotbal ve parku. Super. I pěšky. Ano, hraju fotbal v parku. Jsem venku a užívat si, enjoy, užívám si hezké počasí. Okay. And this is it for today. Thanks so much for watching, and if you liked it, check out also Patreon of Autentická čeština. There are many exercises and sample exams, also full preparatory videos and a chance for you to participate in them. So if you want to maximize your chance of passing the exam, you can click this button right here. It will take you directly to the Patreon page. Díky moc za sledování a uvidíme se příště. Ahoj!